Ahoj, já tě zdravím u dalšího podcastu, jsem Pilot a mým dnešním hostem je Jakub Toman. Čau, čau. Ahoj. Řekni mi vlastně, co jsi za pilota. Já jsem vypozoroval, že jsi racer. Jsi teda racer úplně jakoby nejvíc? V podstatě jenom racer, no. Jenom racer. Ale takhle, víš co, já jsem na tvém YouTubeku viděl, že i jakoby jsi tam lítal nějaký jakoby freestyle nebo něco zdovolený, ale to jen prostě... To je jen tak pro zábavu a mě to pak možná i víc baví stříhat to video, než natáčet, ale primárně racer. Ok, ok, cool. Rád si zalítám freestyle, ale taky. Jak seš na tom s medailema, víš, kolik jich máš, nebo umisťuješ se vůbec na prvních příčkách? Jako, co jsem viděl, tak bych čekal, že jo, takže právě se ptám, vůbec nevím. Minulý rok jsem v podstatě lítal jen v Čechách a pár, jako... Většinou do nějaký top 4 jsem se nějak vešel a v předchozích letech, když jsem měl trošku víc času, tak jsem jezdil po světě a taky občas se nějaká jako bedna povedla. Kde jsi byl nejdál třeba? Nejdál, buď Havaj nebo nějaká Čína to byla. Havaj a Čína, hodně hustý, hodně hustý. Hele, tak víš co, než abychom se takhle zakecali už tady s tím, tak já si napíšu Havaj Čína, to zní zajímavé. Protože k tomu bych se ještě jako rád vrátil. A ještě, takže lítáš jenom závodní drony, nebo koukám, že tam máš nějaký jakoby freestylovej? Takové, ta moje pěchota těch kopter se skládá v podstatě z jedné freestylovky, mám dva racery a pak třeba já tam, myslím, že mám jeden dvoupalec jen tak pro zábavu, jo, jo. Který asi ani ten nelítá aktuálně, ale zatím dvě racovky. A ty máš jenom dvě racovky? Já jsem slyšel, že závodníci mají třeba 8 nebo tak? Každý bych chtěl mít třeba 8 jako okay. Závodník kopter, ale za prvý já bych to asi nestíhal vždycky opravit, všech 8 kopter. Jo. A aspoň takhle, když jdu trénovat s klukama, tak mám dvě koptéry a pak jedu domů, že kdyby jsem tam možná byl trošku díl, tak by to nebylo jenom dvě koptéry a třeba 6 kopter. Jo, jasně, ok, jo, ten sladu zvěřuji se. Ale je lepší mít čím víc kopter, tak v podstatě si víc člověk zalítá. Ten den jasně, nejspíš, ne. Protože racing je dost i o tom, že člověk bourá, takže chce jich tomu mít pár. Určitě ne jednu na race. No jasně, jasně. Hele, a souvisí to nějak s tím, co děláš ve svém volném čase nebo pracovním životě, nebo to je něco úplně mimo, jako ty drony? No, v podstatě já se s tím jakoby nějak tak i teď jako živím. Jo? Ne FPVčkem přímo, ale prostě nějakým lítáním dronů by se tak dalo nazvat. Jo, že... ok, hustě, hustě. A můžeš to říct nebo ne? Nechám si to prostě. Dobře, ok, cool. Hele, a to, možná takhle, když už jsme u těch dronů, že bychom si otevřeli baťohy, že bychom se na to podívali, aby lidi, co právě se dívají, takže by si to na to podívali. Vidím dvě koptéry, freestyle a racer teda. Asi začnu tou freestyleovkou. OK. Komponenty nějaký standardní tam mám, 2207 motory a asi tu nejlevnější desku, všechno, co jsem našel, prostě je to hodně budget build. OK, OK. Jelikož docela čekám to, že to ztratím nějakou chvíli. Tady jsem měl jako na to GPSku, aby jsem to nestratil, ale při nějakým natáčení nějakého rally crossu mi to ulítlo a jsem to nenašel. Takže to by jsem, je to analog a analog to asi zůstane, jelikož já teď plánuju do rejsovek spát HD0, přejít tento rok přímo na HDčko. Jasně, jo. Ale furt si myslím, že ten analog na ten long range bude možná lepší volba. Jako taky slýchám tady tu teorii, no. Ale jako nejlepší by bylo třeba nějaký DJI či Voxnail, ale to se mi zase nechtějí kupovat další brýle a další vybavení. Jasně, jo. A teď mám analogový brýle a když si koupím ty HD0 brýle, tak budu mít dvoje a nepotřebuji mít troje už. Co tu mám? Mám tady pouch s baterkama. Vůbec nevím, jak na tom jsou, protože nevím, jestli jsou vůbec ve storage. Tady mám nabíječky, baterky, prostě kolik jich tam mám, nějak 6 baterek, většinou mám jakoby na lítání, na nějaký trénink. Stíháš to dobíjet, jo? Jo, 6 se dá stíhat dobíjet, 4 už je to takový na pokraji, ale on aspoň, když člověk jde nabíjet ty baterky, tak
si oddechne od toho lítání chvilku, protože ten race je, já bych řekl, že je to strašně moc náročný na soustředění a je fajn, když si člověk třeba na 5-10 minut může oddechnout, sklidnit se, pokecat s kámošema a tak. A dále se mi to tady skládá, já tady mám nějaký základní vybavení. To vypadá hustě takhle. Protože když mám nějaký crash, tak aby jsem si to mohl rovnou spravit, aby jsem nemusel jezdit domů. A další věci mám tady LRS, to tady lítám. A pak tady mám i Crossfire, ale ten už asi rok nelítám, mám ho tady jen tak. Okay. Jako a backup. Jako, počkej, ale jak bys to vyměnil? To se dá jenom vyměnit tady ten blbinec, nebo to musíš ale vyměnit i přijímač? I přijímač koptéře, ale já to tam mám na stejný konektor, takže stačí odpojit, připojit konektor a jedu TBS. Okay. Dále tu mám aktuálně Skyzone brýle. Ty už mám nějakých 5 let určitě, docela, ale jak jsem říkal, už půjdou na výměnu, už ten analog mě přestává trochu bavit, když vidím nějaký videa online, v HDčku. Dále tady mám jako pak na freestyle nějaký ND filtry s kartama a v podstatě to je všechno. Jako tom, a vysílačku, kterou tady aktuálně mám, ale je, protože ji mám rozbitou, ale je to prostě stavení tak, že člověk jde strašně nelehko. Všichni, jako co já tak vidím, mají prostě ty velký torvo baťohy a je to obří, nasypou tam všechno, zdroje, nabíječky, vrtule mi tady chybí, ale ty většinou dávám se nahoru jenom. Ale já chci prostě mít co nejlehčí baťoh, aby, já nevím, když jdu třeba někam na freestyle, beru si to do hor, tak aby jsem byl co nejlehčí a tam nemusím táhnout 20 kg na zádech. Jako to, ostatní to je super, občas dělají. Takže ono to je jako ten baťoch je taková pojistka, že prostě nebudu mít 20 kg na zádech a tahat to. A hlavně člověk se pak naučí nějak si dávat do toho baťoch fakt jenom to, co potřebuje, ne žádný blbosti. Takže. A co to je za baťoch, to je zvláštní, to je přímo na drony? Je přímo na drony, po mně to bylo na Phantoma tenkrát a jo, jako na DJI, jakoby, jo, jako to. To sehnal z Ameriky za asi $40 Lowpro, tak jsem si ho koupil a to mám asi od roku 2017 a jezdí se mnou stále až do dnes. Je jako mega bytelný, tak bys to mohl před autem úplně. Jo, je to super, že je to fakt pevný, uchrání to tam tu vysílačku. Jo. Dost často totiž, když si někdo nějak tak vezme normální baťoch, naháže si tam vysílačku, tak se může stát, že urve gimbaly třeba. Nebo, takže já jsem chtěl nějaký, aby to mělo nějakou pevnou skořápku, aby to nešlo jen tak rozbít. Hustý. Hele, a tady ty jakoby oddělený barvy těch vrtulí, to je záměrně? Ne, mně se to tak líbí. Okay, myslím, že to máš třeba rychlejší, že? Ne. Teď měním oranžovou nebo růžovou. Ale má to jeden super smysl a to je v tom, že vím vždycky, jaká je levá a pravá vrtule. Už jenom podle barvy. Že vždycky si otevřu jeden balík vrtulí, kde jsou pravý, druhý balík, kde jsou jenom levý. A většinou je chci mít jako barevně odlišný, aby jsem si třeba nedal dvě levý dopředu nebo dozadu. Jasně. A tak. No a tady to je v podstatě moje rejsovka, v podstatě to je stále jakoby prototyp ten rám, už ho vyvíjíme v Rotterdamě asi myslím už přes rok, furt tam to chceme doladit, aby to bylo jako nejlepší ten rám, teď aktuálně jako docela pracujeme, aby to trošku víc vydrželo, protože jsme to dalo i pár pilotům, jako je takový Filip Ráš, který zlomí i nezlometelný, takže, takže musíme to udělat bytelně, aby to bylo jak pro začátečníky, aby to vydrželo nějaký ty větší rány, tak i pro profilíky, aby to bylo lehoučký, to je největší výhoda tady toho rámu. Další je super věc, jsou ty Sideforce generátory, který prostě, já nevím, jak to, jako ta aerodynamika na to funguje a ta koptera prostě líp drží linku, je to líp se ladí PIDčka a drží to prostě ve vzduchu rovinu mnohem líp, než když tam nejsou. Okay, já bych čekal, že by ti víc drželi jako tohle, ale tady, víš, tyhle jsi. Jasný, jako ono to taky strašně přidá na pevnosti toho rámu, že ho jako ten jako jen tak nevohneš. Jo, rozumím.
A to má dost jako racingových rámů problém v tom, že prostě oni jsou trošku měkčí. Mm-hmm. A pak najednou ono se mnohem hůř i ladí PIDčka. Jo. A tímhle tím jako je to mnohem snaží to vyladit za prvý. A prostě nemám tam žádný, víš co, propvož až tolik, protože se tam prostě nic nehne a má to prostě lepší letové vlastnosti takhle, takže to je taková věc, na který už rok s Jirkou Fiedlerem pracujeme a testujeme to, mají to další asi 3 piloti ten nebo 4 piloti, který to lítají a testujeme, no. Pak já tam lítám 20-kový steky v tom, jelikož na race chci to mít co nejlehčí. A ono najednou, když tam dáš 20-kový stack, tak celou tu kopteru můžeš zmenšit, takže je to pak takový kompatibilnější a bude, je v tom menší odpor ve vzduchu. A takže to jakoby bude pro všechny ten 20-kový stack, jakože to bude na to stavěný, nebo si tam můžu dát i jako 30-kový běžný? Já si myslím, že tam udělal Jirka i spodní plato, kde jsou díry na 30-kový stack. Takže jo, okay. Aktuálně je to jenom pro 20-ku, protože to vítáme primárně jako všichni, komu jsme dali ten rám, yes, takový tady 20-ky, ale nejspíš tam půjde i pak 30-ka v budoucnosti. Jo, OK. Hele, a ještě dotaz, jak máš tady v oblepený, že jo, ty ramena, tak ty tady máš takovou jakoby látkovou pásku. Jo, je to nějaký důvod? Je to speciální taková jako izolačka od firmy Tesa a ona je totiž z jednoho směru, kde je strašně těžce proříznout. Jo, takhle. Takže to tam to chrání kabely, aby jsem si nepořezal kabely a nevyskratoval motor. Takže to prostě nepřesekne ta vrtule? Ne, skoro vůbec. Jako, nikdy jsem to neměl proseklý od vrtule. Tak to je hustý. Protože jako i když tam máš nějaký chránič, tak ten chránič se pak jako rozbije a tady to je fakt hustý. Je to zbytečná váha, tady to je nejlehčí a funguje to nejlíp. Já to nakonec dával i na freestyleovky, prostě mám tuhle tu izolačku všude a funguje suprově. Hele, a jak řešíš to, že to máš teď jakoby věčně prostě zašpiněný od trávy? Čistíš to někdy nebo to necháváš prostě? Nečistím, akorát co jsme si teď čimli je, když třeba mi zůstane tráva v USBčku, tak najednou ta koptera se začne restartovat sama od sebe. Takže jenom si dávám pozor na, aby jsem neměl trávu v USBčku, ale nečistím to. Ono od výroby tam je nějaký formal coating na tom FCčku, takže je taková lehce vodozdůrná. Jako neměl jsem s tím nikdy problém. A ono se to jako již docela špatně sundává ta tráva z toho, takže ono to dřív vyhoří, než já to... Ale musím zaklepat, protože tenhle ten stack už mám 2 roky a stále běhá jako novej. Hustě. Ještě jsme neprobrali tvoje začátky. Kdy to bylo, co jsi dělal? Moje začátky byly tak, já bych řekl, 2015, 2014, nějak tak. To je takže už je to, je to mega dávno. V podstatě můžu říct, že v tom EPVčku jsem v podstatě fakt jako začínal, když to začínalo v Čechách. A jak jsem se tomu nějak dostal, bylo, že jsem viděl na YouTube, jak parta kluků prostě lítá s těma dvěma FPVčkama, ještě osvícenýma letkama v lese ve Francii. Jsem to viděl, to video. No. Viděl jsi to video. Hodně lidí, kteří lítají jako přes 5 let, přesně tady to stejné video je do toho dostalo. Jistě. Takže podle tady toho videa jsem si řekl, to potřebuji mít. A já jsem jako já jsem i takový modelář, takže jsem si řekl, pájit umím, tak si to zkusím dát dohromady. Ale začínal jsem s dědou, který jako mě docela jako silně podporoval i jako finančně, že mi občas koupil nějakou komponentu na to, což bylo super, protože tu dobu mě bylo asi 17, nějak tak. A no, byly to zajímavý začátky. Já si jenom pamatuju, třeba taková super věc byla, že jedna vrtule na to dřív stála, jako když jsem začínal, třeba 85 korun od HQčka. Ty krása. A když prostě člověk naboural, oni nic nevydrželi, tak je úplně roztříštil. Mhm. A co jsme jako dost často dělali na tom začátku, teď se jako tomu musím smát, protože je to úplně... Úplně největší hloupost. Tak jsme vzali vteřiňák a lepili jsme ty vrtule zpátky.
A pak třeba si pamatuju, že jsme byli někde na Modřanech na závodech, tak oni se tam fakt kluci lepili ty vrtule. A pak když najednou letěli, dali ten plný, tak ta vrtule normálně explodovala. Hustě. Bylo to takový jakoby ohňostroj plastovej a bylo to docela, jako předtím to nebylo tak vtipný, že jo, bylo ti toho trošku líto, že tam se ještě lítalo na nějakým písku, takže si totálně zahrabal do písku, motory, že jo, všechno dřelo v tom motoru, ale jako teď je to fakt vtipný a celkově to FPVčko je nyní mnohem dostupnější, než bylo. No jasně, to určitě. Jo. To protože předtím, já si pamatuju, že 30ková deska to neexistovalo, jo. Nejmenší deska byla, já nevím, kolik to mohlo mít, tak 40x40. A jsme to objednávali někde z Hobby Kingu a to mělo normálně na sobě display. To FCčko a normálně si tam tlačítkama ladil PIDčka, jo. Ono to nešlo vyladit, protože ty gyra byly divní a tak. Jo. A jako byly to fakt jako těžký začátky. Ale já jsem měl to štěstí, že jsem začal lítat s jedním pilotem, on už dneska nelítá. A on dřív lítal Heliny a taky se dostal do FPVčka. Ten mi prostě ukázal, jak se to staví, jak se nastavuje, protože to nastavování bylo na tom jako dost těžký. To ještě neexistovalo, žádný beta flight. Docela mi dost pomohl se do toho dostat, no. Ale taky mě naučil takový zlozvyk tu dobu, nebo no. Ono to je doteď možná, že on jak byl helinář a mají ty obří baterky prostě, jak oni to tam spou 14 amperama. No a my jsme spali i ty šestistovky baterky, tři články nebo dvou články, to bylo taky 14 amperama. Takže no, nabilo se to, ale, jo, dobře, ale jo. Ta baterka moc dlouho nevydržela. Okay. Takže tak, no. A prostě byly nějaký trendy, že jsme jeden čas lítali prostě, to bylo nějaké laminátový jako rámy, jako sklolaminátový rámy, že jsme měli. Mm-hmm. A pak jsme měli uhlíkový a bylo to prostě crazy ty začátky, ale pak je to zase hustý, že člověk vidí reálně ten vývin té koptéry, jak šlo dopředu. To určitě. A dneska je to fakt úplně něco jiného. Dřív jsme neměli vůbec simulátor na to. No jasně, no. Takže jediný, jak se to člověk naučil, bylo to fakt jako totálně roztřískat a ty krásy. A jako člověk víc spájil, než lítal. To věřím. To musí hustý je ten vývoj, že teď prostě máš najednou boom 3D tiskárn, že jo, tak si prostě můžeš cokoliv vytisknout. Jo, ta 3D tiskárna tomu fakt pomohla, tomu koníčku. To je pak game changer, že jo. No a to, a takže prostě byl nějaký jako jiný program, no vlastně na každou komponentu, než je Betaflight, jo, nebo jak to jako by bylo? Tam, já si nevím, asi se to jmenilo Clean Flight předtím, to okay. bylo, a to bylo taky open source a z toho pak vznikl Betaflight. Jo, okay. A jako nedalo se to vyhodit, to nešlo, prostě člověk byl rád, že to lítalo a prostě, ale ten pocit z toho lítání měl ten člověk stejný, že prostě volnej může s ním lítat, nelítalo to hezky, nebylo to, jako fakt to nebylo na závody, jako my jsme závodili, ono se to, mělo se to strašně vibrace, nedalo se to moc kontrolovat, si pamatuju, bylo to takový jako taková dobrá bojovka, to bylo na tom začátku. Okay. To je hustý. Bylo se taky hodně zajímavé, ale vlastně otázka na to, no. Video přenos, já jsem totiž, jak jsem byl modelář, tak už to FPVčko nějak jsem tak znal, jo. Protože já jsem si udělal samokřídlo, kde jsem měl prostě FPV braille, to byly nějaký fečárky, dominátory, V1čky. OK, prostě. Měl to jako fakt titěrní displeje. A na tom jsem začal v podstatě lítat i to svoje FPVčko, protože jsem tam dal jenom kameru, všechno. Ale bylo to docela vtipný, protože třeba takový Jirka Fiedler, když přišel prostě lítat, tak prostě si vzal televizi. A lítal na televizi. Hustě, to si svak. Takže a všichni měli třeba obří brýle, jako ty brýle byly fakt ohromní. To DJI-ko dneska, ty V2-ky brýle, to je prostě ještě malý oproti tomu. Okay, okay. Takže každý si tam třeba zabudoval nějaký display nebo monitor z počítače, já nevím, prostě bylo to prostě srandovní, no.
A ty vysílače to bylo taky, to vysílače byly takový, že to byly smažičky totální, jako smažilo to přes všechny pásma, jo, okay. Smažilo to, i když jsi tam měl nastavení 25 mW, tak si změřil, že to prostě smaží watt jeden. Okay, okay. A prostě... To jste se rušili neustále? Ne, to se nedalo lítat víc než ve třech jako lidech. Jo, okay. Jako nejlíp si zalítal ve dvou lidech. Jo, jo. Měl jsem tady právě otázku, jako kolik si strávil hodin na simulátoru, než jsi začal lítat, ale tuhle otázku můžu přeskočit. To jo, ale tak já jsem měl docela zkušenosti z toho modelářského lítání, jo, jako jo. S letadlama. Ono to není až tak daleko, je to trošku jiný, ale já jsem dřív i lítal trošku s helikoptérama, takže jsem jako boural, ale asi míň než kdybych neměl jako žádný zkušenosti. Jo, jo. Ale simulátor jsme neměli, no. A teď ten simulátor já používám prostě, si ho zapnu párkrát za měsíc a používám to jako tréninkový, prostě na trénink, a když je venku hnusně, tak a zima, mě se v té zimě fakt nechce lítat. Člověk necítí prsty ani, takže jdem si jako spíš s kámošema zahrát nějaký ten velosidron. Velosidron lítáš teda, jo. Jako mě taky sedí jako fyziku asi nejvíc, no, jsem zkoušel. Ještě pak mám DRL simulátor a tam je to zase hustý, že ono to fakt jako reálně lítá jako ta těžká koptera. Nebo když jsem lítal na DCLku, tak jsme lítali prostě, já nevím, kolik byl ten lim, asi 700 gramů, něco takového. Mm-hmm. Tak to lítá strašně podobně, jak prostě ta přetížená koptera. Nemá to výkon. Když zatočíš, tak to ještě letí dalších 25 metrů někam jinam. Okay. Takže tak, ale... Teď jakoby, když máš normálně ten race s těma lehčíma koptérama, tak ten velocidron mi přijde jako nejlepší simulátor. I když ta grafika je nic moc, ale jako v brejích to taky nemáš jako liftoff, takový hezký obrázek, takže... No, zkoušel jsi Uncrashed? Uncrashed jsem zkoušel. Ten je luxusní, jako ten to, jak to vypadá, to je úplně mazací. Vypadá to super, jako z GoPročka, kdyby si lítal přímo. Takže dobrý, takže simulátor lítáš. Hele, když ty teď jsi zmínil to DCL, to je vlastně dron, Dron Champions League. Champions League, jo. Ty jsi tam vlastně účastnil jakoby s Rotoramou, je to tahle ten, jakoby nějaká liga? Já jsem se tam už dostal v roku 2016 jako samostatný pilot za Team Wildcard se to jmenovalo. Okay. To prostě byly vybraní piloti, který jako nelítali za žádný tým. Jo, já jsem se tam dostal kvůli tomu, že jsem byl druhý na mistrovství Německa, tak mě pozval, já si jdu zalítat. Tu dobu jsem tam byl ještě s Honzou Mittnerem, protože ten už lítal celou tu sezonu za ten Wildcard tým. A tam jsem si jako v podstatě první zalítal jako nějaký velký show závody. Mm-hmm. A pak Honzu Mittnera napadlo, že bychom mohli mít vlastní tým. Uh-huh. Tak založil tým Rotorama a 2017 a 2018 jsme lítali jako za tým Rotorama. Ve 2017 to bylo spíš poskládáno jako československý tým, uh-huh. A 2018 už to byl jako spíš jako český tým. Hustý. A jak to vůbec dopadlo, nebo jako lítá se to ještě, nebo jak to je vůbec? Lítá se to ještě, ale teď poslední asi 3 roky se to lítalo výhraně na simulátoru. Aha, kvůli covidu a těmhletím omezením. Ale když jsme to lítali my, tak my jsme vždycky vyhrávali do posledního závodu celou tabulku. Fakt jo, hustě. Vždycky jsme vedli o nějakých třeba 80 bodů. A nějakým jako, no, to je docela smutný, vždycky nějakým jako technickým vadám jsme prostě vždycky skončili třetí jako v té lize. Tak to je škoda. Nebo 2018 to nebylo až takové jako technické chyby, ale já myslím jako v technice, v těch koptérách. Rozumím. A bylo to spíš, že jsme trošku zaspali v technické vybavenosti, protože se začínají lítat větší motory a už i finančně už se to asi nevyplatilo jako upgradeovat na poslední závod. Jo, jasně. No. Takže tam jsme to
podpora jeho je spíš na jako těch technických požadavkách, které už jako ostatní týmy měly. Mm-hmm. Ale zase musím pochválit jako sezonu 2018, protože my jsme tam jezdili strašně připravení oproti ostatním týmům. My jsme prostě měli i nějaký, co žádný jiný tým neměl, jsme měli nějaký jako z velkého letectví, jako když si vezme nějaký pre-flight checky, než co si budeš představit? Prostě leteckou nějakou prohlídku před letem. Jo, takhle. Takže jo. My jsme fakt jako procházeli každý konektor před závodem, všechny vrtule, letky, antény, kamery, vysílače, jestli všechno funguje. Což na tady tom dost jako týmu zaspalo a najednou oni letěli s náma semifinále nebo čtvrtfinále a mi ta technika prostě nelítala, protože oni třeba crashli a nemuseli ani crashnout, třeba dolítli do té finish brány a v té finish bráně je třeba nikdo trefil, ale to oni nevěděli, že nikdo trefil, takže na příští závod třeba měli, já nevím, povolenou čočku jako vepředu, jako objektiv. A tady tomu jsme měli strašnou výhodu. Jo. A ještě další výhoda bylo, že jsme měli jako suprovýho tým manažera, který jako nám na tady to dával bacha a docela jako byl striktní na to, že potřebujeme ty kontroly, aby jsme tam prostě na tady tomu nevypadli. Pokuty tam taky byly v DCL-ku. Jo, jistě. Vždycky, když byl třeba, když jsem měl nějakou technickou chybu, tak jsem měl takovou vlaječku červenou, s tou si zamával a mohl se domáhat rerunu, což je jako opakování letu, když to nebylo na tvý straně. A když to bylo na tvý straně, tak si musel prostě zacálovat, já nevím, asi to bylo $1,000, něco, €1,000. Ty krása. Jako ne, protože ono těch 2017 to bylo tak, že furt se málo s tou vlaječkou, víš, na každou blbost. A strašně to zpomalovalo ty závody, ten chod těch závodů. Takže oni tady to udělali, aby urychlili ty závody, aby se tam prostě nechodilo s každou maličkostí. To je hustý. Takže tak, pokuty byly. Hustý, jo. To zní fakt jako zajímavě, takže ono se i jakoby, jestli jsem to pochopil správně, tak jakoby do té finish line se taky lítalo do nějaký sítě, jako jo, jak je to v tam byla síť, přesně jo. Jak drl. Jo, jo. A tam jako, tam ty crashy byly docela dost no to věřím, tvrdí, když se tam pověsil, že jo, a najednou na tebe vletí cápek ve 160, ty už nemáš brýle, že jo, protože jsi skončil, už to máš na párku, co se děje. No jasně. A najednou jdeš a vyndáš kopteru ze sítě a ona má zlomený rameno, třeba se stalo. Ty krása, hustě. Tak to je hustý. A takže neplánuje se, že by se to zase nějak jako rozjelo, nevíš vůbec? Jako já osobně bych DCL-ko rád jako lítal. Protože jako jeden z mých snů bylo prostě vyhrát to DCL-ko, prostě být nejlepší tým na světě. Jo, jo. Protože my jsme byli tolikrát jako tak blízko, jasně, no. Ale přitom tak daleko. Jo, jo, takže... Jo. To vždycky byl jako můj sen tady tu sérii vyhrát, ale nevím, jestli dneska už bychom postavili nějaký konkurenceschopný tým a ono to stojí strašný peníze. To věřím. Já jenom ta startovací jakoby částka, ten starting fee byla strašně vysoká a další věc je, že prostě doprava a prostě to chce mít pořádní sponzory a ty sponzoři se občas jako hůř hledají. Jasně. A to jste jezdili, to bylo po celém světě, tam byla i ta Čína a Havaj teda? Ne, Havaj byla něco jiného, okay. To jsem byl na mistrovství světa, ale to jsme jezdili Čínu, Belgii, Rumunsko, jsme to Švýcarsko, prostě různý evropský země, Lichtensteinsko například. A tam jsme lítali tenhle ten seriál, no. Vlastně. Bylo to vždycky Francie, jsme lítali třeba na Champs-Élysées. To bylo před třeba 100 tisíce divákama. To jsem v životě neviděl, jako. Takový závody mít, to je sen, jako. Protože on, jako člověk je tam i nervózní, ten adrenalin tam prostě je. Prostě na něho kouká 100 tisíc lidí. A ještě tu dobu ta technika byla, my jsme tam lítali digital tu dobu už. 2017. Počkej, jakože HDZ rozcelítali teda? Nebo? Ne, to bylo, jmenovalo se to Konex. Okay. A upřímně to byla strašná šitka, jo. Protože
za první tam byla docela velká latence. Jasně. A za druhý, když jenom si něco ťuknu, třeba menší crash, tak se třeba na čipu povolili pedy a najednou si letěl a měl si černo další let. Takže bylo to tak, a další ročník se udělalo, že se lítalo analog a měl si GoPro. Jo, OK, jo. Ale tak to nemohli live streamovat, ne, s tím GoPrem, nebo? Oni s GoPro nebo streamovali. Oni to dělali potom jako re-edit. Jako bylo to spožděný edit většinou, jo. A nebo se bralo i to hnusný analogový video, jo. Ale s tím Konexem se fakt nedalo lítat, to bylo, jako vypadalo to mnohem líp, ale fakt to vypadávalo a týmy si strašně stěžovali na to, že to nefunguje. Mm-hmm. Ještě mě napadá jedna otázka, jestli lítáš na los, jakoby line of sight? Jo, jo. Jo, umíš to dobře jakoby? Umím to, protože jsem lítal dřív letadla, takže nemám jako s tou orientací takový problém, když ujetím k sobě, že to obráceně, tak to mě až tak nevadí. A baví mě to prostě, když jsem po tréninku, mám třeba půlku baterky, nechci už nasazovat brýle, tak si dám prostě nějaký jednoduchý los tam a zpátky si zavítat a... Ale je to docela těžký, protože jak je to malý, rychlý, tak spíš je to o svalový paměti, než nějaký orientaci, jakoby. Jo. Takže tu trať by si s tím jako nedal? Ne, vůbec, ani náhodou. Okay. Protože já jsem viděl nějaký lidi, co s tím jako dělají tričky, takže jako nějaký jednoduchý tričky, roly, loopy, co s tím jo, dáš, jo, úplně v pohodě. Ale jakoby trať nějaký... už je moc komplexní. Je, jo, trať je komplexní. Ono většinou, když lítáš na los, tak lítáš na menší vzdálenost, jo. Většinou ta trať je docela roztáhlá, už bys to tam vzadu neviděl, že jo, to bude to zkreslovat na tu vzdálenost hlavně. Jo, jo. A jako rád si udělám třeba invert, dám plný plyn, že jo, a teď kde to můžu zastavit, jestli půl metru nad zemí, 15 čísel nad zemí, nebo jdu zpravovat. To je taky jedna možnost. Ale... Jasně. Ještě jsi tady mluvil o těch sponzorech, že se schání sponzory na ty závody. A já často vidím u závodních pilotů, že mají prostě ve videu sponzory. Jo. Jak to jako funguje, tady ten systém? Ten systém funguje, že většinou oni ten sponzor chce po tobě, že jim dáš třeba logo do videa a tobě pošlou, já nevím, třeba několik sad vrtují, třeba když se vezme na vrtule. Ale ty sponzoři, když člověk dostane jako závodní pilot sponzora, tak je to strašná úleva, protože já mám třeba sponzora na vrtule. Jemfan, že jo? Jemfana. A to mi strašně ušetří několik tisícovek jako ročně. A prostě každý se snaží dostat... Ne, jako snaží, ale je to fajn mít nějakého sponzora. Mm-hmm. Buď nějaký shop, nebo výrobce, nějakou výrobce, značku, cokoliv je fajn. Ale my, jelikož já taky organizuju závody, tak máme taky nějaký sponzory ohledně na závodech, který nám třeba pomůžou nějaký lokace, v nějakých lokacích lítat a prostě nějaký místa. Kam se normální člověk nedostane. No, to je cool. Hele, takže teď jsi ve fázi, kdy už si nemusíš kupovat vrtule, že máš všechno od sponzorů? Jo, v podstatě. Jo, jo, jo. Super. Prostě, když vidím, že mi dochází, tak napíšu, oni pošlou. Jistě. A měl jsem i sponzor na kamery. Teď už nějak tak jako nejsme ani v kontaktu a já ani je tak nepotřebuju, protože kameru potřebuješ tak jednu do roka s ničím, víc ne ani. A teď ještě tomu budu přecházet na HD0, takže tam jsou trošku jiný kamery, než ten výrobce dělá. A měl jsem taky jeden čas sponzora na baterky, to byla ACE, a ta firma zkrachovala, snad ne kvůli mě, ale... To jsem se chtěl dotazovat. Ale baterky byly taky fajn sponzor, protože ty člověk jako racer docela jim dává zabrat a ta baterka má životnost, já nevím, měsíc. Fakt, měsíc a půl. Já mám baterky jako přes rok, nebo skoro rok. Mám taky takový, ale už prostě na ten závod bych sem si nevzal. Jasně, no. Jasně. Třeba s nima trénuju, je to fajn na trénink, ale většinou na závod si beru, co závod, to jednu baterku, jakoby úplně novou. Jo, jo. Ono se to nějak tak jako... Stíhá ničit a kupovat Nový a jo. Vychází to tak akorát. Justě. A Rotor má jakoby není tvůj sponzor? Že to máš takové videí? Jo, to jsem zapomněl. Rotor je můj sponzor a já jsem s nima od začátku a super věc, že
děláme závody, to mě mega baví organizovat. Ještě s kámošem Petrem Lendvorským, který tam spíš dělá jakoby takovou tu technickou záležitost na těch tratích, co se týče lap timerů, videa a tak. Jasně. A jo, projel jsem s Rotterdamou v podstatě jako půlku světa. Pustě. A nedám na ně dopustit, je to jako taková spíš, my jsme tam jako spíš taková rodina. Mm-hmm. A všichni tam docela rádi závodíme, musím říct. Já jsem viděl, oni byli i Rotterdama v tom filmu nějakým, že tam byly modelář. Branky. Modelář. Jo, modelář, jsem viděl ty branky. Takhle, když pořádáte ty závody, tak ty, když jsi říkal, že tě baví jako pořádat, tak jako z jakého pohledu tě to tam jako baví pořádat? Jakože co tam teda děláš, když ne tu technickou stránku? Organizačně domluvat ty lokace, nějak prostě nějaký promotion, ono to není moc promotion, ale prostě zařídit nějaký video na to. Jo, rozumím. Prostě celkovou nějakou tu organizaci toho eventu. Jo. Strašně mě baví inovovat ty závody, když se tak vezme. Mm-hmm. Vždycky přinášet něco nového. Každý rok chceme přinést nějakou novou věc. To se nám docela daří. Můžu říct, že každý, aspoň osobně, každý ten rok ty závody vypadají líp a líp. Jo. Máme lepší techniku, máme hlavně u té technice. A snad ty piloti si to víc užívají taky, že s tím jdeme dopředu. Jako cílem v podstatě té ligy jsou dva takový cíle, co já tak vidím. Je to především takový community meetup, že prostě tam přijdeš, pokecáš, když jsi třeba nováček, tak tam přijdeš a kluci ti strašně rádi poradí. Jo, přesně, no, to jsem taky. Proč ti to nefunguje, nebo co tam máš špatně, co bys mohl zlepšit. Jo, třeba ti poradí, hele, tohle úplně není rám na branky, zlomíš to během třetího pokusu, co pohotíš tu tráť. A ten druhý je v podstatě mít tady nějakou organizaci, která jako přijde s novýma pilotama, jako novýma hvězdama. Jo. Protože můžu říct, že v Čechách patříme každý rok, co jsem začal, v podstatě Čech se vždycky vešel do top nějaký pětky, desítky na světě. A prostě chceme jako vychovávat nový top piloty. A třeba teď totální jako masakr je Lukáš Košata. To lítá totální bomby. Já si osobně myslím, že patří určitě do top 3 ve světě. Je to totální magor. A prostě já to nechápu, jak to dělá. Já s ním lítám, občas přijde s náma zalítat a jako nedostat o dvě kola. Tak jako já si myslím, že lítám poměrně rychle a tenhle ten člověk mě dokáže jako na 10 kolech ještě dát o dvě kola navíc. On dá 12, já dám 10. A je to fakt jako hustý vidět, kam se ten level může až posunout. A ono tebe to taky motivuje, že jo? No jasně, no. Prostě, hele, to je novej Everest, kam můžeš jako dosáhnout s tímhle tím. A je to, aspoň máš tu motivaci na to hřiště si víc zalítat. Hustý. Nebo taky ne. Když už je takový někdo rychlej, tak jo. Stáčí. Proč to vůbec dělám? Jako? Ale my to děláme hlavně, protože se tam potkáš s kamarádama, pokecáš, co je novýho. A prostě je to nějaký takový společný koníček, který jako tam máme všichni rádi. A Yes. No, až uvidíš Lukáš, tak stalo se mu připomenout, ať mě odepíše. Já mu napíšu na Discordu, on něco paří na kompu a on mi ten podcast potvrdil a pak se mi neozval. Takže, takže s ním bych to chtěl taky probrat, ty závody. Je to super, když právě jakoby, já jsem to takhle viděl, že u sebe, když jsem letěl ty závody, ty jsi udělal 4 kolečka, já jsem udělal jako sotva jedno. Takže jakoby vidím, že tam ten potenciál jako je, ale dokážu si představit, že ty letíš jako 10 koleček a někdo letí jakoby 12, to už, jo. Ale to musí být šílený, OK. Ale jako vím, že Lukáš Košata jede bomby, no. Ten jede bomby, no. Na něčem musí jet, podle mě, ale nebo nevím, čím ho krmí doma, ale je to hustý, no. Je to hustý, no.
Takže to jsme probrali Rotoramu a ještě ten digital, jo, takhle ty inovace, ještě mě jsem si říkal, jestli teda byla nová inovace to, že ten závod, teďko, já jsem byl na těch Řeporích, jo, ale že byl jako dvoupatrový, tak to byla třeba jedna z inovací? Ne, tak ty dvoupatrový tratě já strašně rád stavím, protože to přidá... To jako, stavíš ty? Já stavím všechny tratě na Lize, takový traťmistr, ale mně to přijde i osobně super, že normálně přidáš to 3Dčko tomu závodění. Najednou to je fakt ve 3D jakoby lítáš. Není to už jenom nějaký splitko, ale prostě musíš nějakým horním patrem prolítnout a přidat tomu jako novou dimenzi, tomu lítání. Ale inovace minulý rok bylo, se udělal takzvaný racebox, což máme už v podstatě, vždycky to jsme táhli jako plní autokabelů, strašně nějakých splitrů a HDMI jako konvertorů, všechno, tak tyhle ty kraviny a nám se minulý rok povedlo to dát prostě do takové malé krabičky. Hustě. Přijedeš, položíš, nacvakneš 4 kabely, zapneš a jede závody. Hustě. Takže tady to strašně ulehčilo. A taky bylo minulý rok, že máme nový brány, jako jsou větší, líp vidět a taky lépe jako rychleji se staví. OK. No, já jsem právě čekal, že, to, že jsou nějaké jako profi brány, ale to jsou jenom jako vodovodní trubky, jenom zaražené. Je to přesně tak. OK. Já jsem právě si říkal, že se to nejsou nějaké jako profi prostě, ale oni asi jako... Jako kdybys viděl ten obličej, když jsme vycházeli z toho oby, co na nás koukali, ty prodavači, co jdeme asi dělat s ním, protože my jsme toho fakt jako vezli neskutečnej jako hromadu. My jsme to tam vykoupili v podstatě, všechny ty trubky. Jako kdyby jsme šli jako stavě panelák, nebo já fakt nevím. Crazy. Ale jsou to trubky a nahoře máme prostě nějaký custom látku, většinou s nějakým sponzorem, který nám jako ty brány pomohl jako zrealizovat. Jo, hustý. A mně se i líbí, jaký ty nafukovací, jsou hustý. Jsou hustý, no. Kolik se to, já jsem to věděl. V tom DCL-ku ta jedna brána stála plně 5 000 €. Ale to je bomba, protože si do toho nalít jako ve 160 a ty ses prostě odrazil a letěl dál. Hustý. Ale taky občas se stane, že si letěl a prorazil si ji, že jo. A najednou ona se vyfoukne a spadne. Aha. A najednou profi závody, že jo, tam běží s tou izolačkou, ty jo, řežou tam izolačku a lepí tam izolačku brány, aby to vůbec drželo docela jako vtipný. Ty krása. Tak to chci taky někdy zalít, tady ty nafukovací, ty znám jenom z toho, jenom ze simulátoru. Já nevím, kde se to tedy jako aktuálně lítá, já si myslím, že se lítá jako ve Francii, že tam nějaká liga jejich, která je má, ale třeba v Německu, tam dost jako nečasto jezdím, ale občas se tam kouknu na závody a tam většinou ty brány jsou mnohem horší, jo. Tam ty brány jsou z kovu celý. Okay. Jo, mají jen nějakou lehkou plachtu, aby byly vidět, ale jinak je to hliník, ne? Takže tam jako do toho nalítneš jednou a v podstatě jdeš s igletkou, že jo? Z Teska. Vezmeš, nakoupíš a jdeš. Hustě. Tady já jsem chtěl ještě ten digitál probrat, protože on se vlastně lítalo i v digitálu na závodech. A bude se letos lítat? To je taková otázka, která je taková ještě nezodpovězená. Jestli letos budou závody v digitálu. Já si myslím, že to necháme. Je to o dost víc práce, musím říct s tím DJI. Ale vím, že teď několik lidí přechází právě na HD0, závodníci dost. Jo. A to zase až taková práce není, protože tam nepotřebuješ používat nějaký konvertor z USB-C do Raspberry a z Raspberry to tahat někam do splitru a tak. A to HD0 funguje, když máš ty brýle, že máš HDMI out, prostě cvakneš a nám to jde rovnou do podstatě do monitoru, což je super, protože my ty monitory, ty jsou pro nás strašně důležitý, protože když někdo chce nějaký rerun, tak podle toho to hodnotíme, jestli má jakoby právo na rerun nebo ne. Jasně. No a Volksnail je v pohodě? Volksnail, to je v podstatě kopírovaný DJI, že jo? Jo, a jenom jestli tam není něco jednoduššího, víš, jakoby. Vidím, že to je jako víc open source. Já nejsem si jistý, pomeň tam je taky HDMI out, ale že to bude taky lehčí. Jo, okay. Ale tady u DJI a Volksnailu je problém, že ty brýle i vysílají. Jo, takže když máš piloty blízko sebe, tak oni se ruší navzájem. Ne kopterou,
a je brýlema. OK, to takže, takže tady to je mínus jako DJI a Walksnailu, že prostě tolik pilotů tam nenaskládáš. Takže se musí dělat třeba po třech, jo? Jo, jo. A s tím HD Zero budeme třeba schopni vítat v šesti. Hustě, hustě. Tak jo, no, protože já plánuju jít asi do Walksnailu, takže právě. Jo, jo, ale uvidíme. Jako Walksnail je jednak jedný, jako ten DJI, no, starý DJI, ne ta O3, ale no, to funguje všechno tak nějak stejně. Hele, ještě jsem viděl tvůj YouTube, že právě, jak jsem říkal, jsem viděl nějaký ten něco z dovolení a takhle. A viděl jsem, že jsi tam i stavěl drona, což byl tady ten. Ten jo, Samurai. Samurai. A to bylo ještě starší verze. Ještě starší verze, jo. OK. A právě já jsem čekal, že už je to venku vydaný, protože jsi tam jako točil. Takže oni nějaký předchozí a verze jsou jakoby vydaný. Ano, předchozí verze, to je, jmenuje se to asi Samurai V2 Pro, nějak tak. Jo. To aktuální, co si může každý koupit. Mm-hmm. Ale my jsme to chtěli ještě trošku posunout, trošku vejš, ten rám, jako jo. Takže teď pracujeme na novém už rok a já jsem s ním extrémně spokojený, jak to vítá. A snad to dotáhneme do sezony, to dokončit, a aby si to taky lidi mohli zakoupit. Okay, vlastně. No a jaký je teď jako trend v těch rámech, jakože bude, budou tady ty vertikální nebo klasický jako XK, nebo co vnímáš, že jakoby vnímáš teda, že to je to lepší, když je takový stužený? Já to vnímám tak, že každý má nějaké svoje preference. Jo, takhle. Okay. Ne každý rám sedí každému. Mm-hmm. Někdo má rád lehčí koptéry, někdo zase bytelnější, že jo? Takže ty si kupuješ v podstatě rám podle tvých potřeb. A je super si třeba vyzkoušet 2-3 rámy a pak si vybrat jeden z nich, který ti nejvíc vyhovuje. Mm-hmm. Já mám rád to samozřejmě, že to je v podstatě taková kombinace vertikálního a klasického rámu, že prostě když stáhneš plyn, tak to padá. Jo. Co když máš čistě vertikální rám, jako i ramena, že jsou vertikálně, tak když stáhneš plyn, tak ono to furt letí rovně, jakoby. Jasně. Ono to je super, že to je mnohem rychlejší, méně to žer baterku, ale mě se třeba s tím tak dobře nelítá, jako s takovýmhle typem rámu. Okay, okay. A jaký máš úhel, jaký lítáš nejčastěji? No, to kdybych teď sám věděl 47,5. Okay. A jak to měříš? Podle TPU printu. Jo, že si to máš nasazený, a tam žádný nevidím nasazený. Je tam. Tedy. Jo, takhle, jo. Přesně vím, kolik ten print má a vím, že ta spodní je 47,5. OK. A jak jsi přišel na tohle číslo, že to není třeba 45, 50, ale je to přes 47,5? Nám se to asi líbilo, to číslo. Aha, nevím. Okay, já myslím, že v tom je něco jako Ne, nic tom jako nic speciálního v tom není. Prostě máme tam jako na Fingiverse máme několik těch printů. Já si myslím, že to začíná od 45 a jde to nějakým 55. Jo. Já jsem dost, nebo strašně dlouho jsem lítal 45. Všichni se mi smáli, že furt koukám na žížaly na zemi. Protože ono to tak dobrá. Ono to bylo docela jako pravda, jako měl jsem jako 5 pixelů jakoby nějaký nebe a najednou jsem měl, že celou obrazovku jenom trávu jako. Takže si ze mě dělali srandu, jak jsem to zvednul na 47,5 a už mám jako 1/3 nebe a 2/3 žížel, no. OK, a neplánuješ to zvedat, protože jakoby čím asi vyšší, tak tím jako rychlejší, nebo ne? No, vnímám to tak. Ne, jakoby vždycky, ono, když měníš úhel, tak strašně měníš i chování té koptéry. Jasně, no, jasně. Protože najednou ten úhel je trochu jiný a ta koptéra, když máš třeba 55 úhel, což je už jako hodně, tak najednou ti nefunguje vůbec jo. No, jasně, no, jasně. Protože najednou dělá ti jo tady to, už ti nedělá jako bokem. Takže já jsem strašně zvyklý na tajto a asi nebudu zvyšovat, nemám jako nutnost klukům ještě nějak tak stíhám s tímhle tím úhlem. Ještě stíhám, dobrý. Takže až nebudu stíhat, možná to cinknu trochu nahoru tu kameru. Justě. K tomu rámu, takže ty se podívíš na tom vývoji toho rámu z rotoramu, že prostě vždycky jenom říkáš, co mají upravit, to upravit a pak to všichni zkoušíte, jako by ta grupa těch pilotů, jo, ten stejnou radu, nebo? Ne, nebo do to prostě na závodech si toho všimná, jo, to se mi líbí, to mi půjčte, já, nebo to mi prodejte, tak asi jsme pár takových lidem dali ten rám na zkoušku. Ale jo, my to testujeme hodně,
protože my nechceme, aby pak třeba ten zákazník byl nespokojený, že to zlomil 5 ráno vozem, nebo že prostě máme nějaký chyby, že to tam něco nepasuje, třeba zámky tam nedrží, takový blbý. A s tím testováním se tomu docela jako vyhneš. No jasně, no jasně. A hlavně je strašně fajn mít víc se názorů. Jo. Jo, jo. Já jsem strašně rád, když někdo i kritizuje, že něco tady na nic, tak se na to kouknem s Jirkou a jak by se to mohlo zlepšit. Ještě si vím, že tady ten rám už ne, jo, je to tenhle ten, že třeba jsme zapomněli tady vyříznout veprostřed takovou jakoby trochu dírku, protože tady máš většinou ze spodu motoru nějaký šroub nebo pin. Jo, takhle. No a musel si sem jak blbec dávat podložky, aby se tam nedřel ten motor o ten uhlík. Takže okay. Prostě takový chyby tam vychytáváš a mě to docela jako baví, no. Já spíš tam dávám nápady, Jirka to kreslí. A zkoušíme, co funguje a co ne. No ok, prostě. Hele, a co nějaký, jako... Jo, ještě jsem měl jednu k závodům, vlastně. Se mi líbilo video, kde se lítalo, bylo to, myslím, že v Čechách, v nějakém hradě, co to lítávalo. Jak se to jmenovalo? Buben. To nevím, vůbec. Hrad Buben. Právě jsem se na to chtěl zeptat, jo, že jestli... takže to jsou takové ty zajímavé lokace, které se snažíš jako do toho přinést. Jako. Já do toho chci přinést co nejvíce jako zajímavých lokací, protože to DCLko bylo vidět, že v podstatě ten závod dělala ta lokace strašně často. Jako. Jo, jo, jo. Tam jsme lítali, že jo, na Champs-Élysées, v jeskyni, což je bomba. To jsem viděl, no, to bylo hustý. To je bomba. Hustý. Nebo na Velký čínský zdi jsme lítali. To jsem jako... neviděl. Tak nebo v Belgii přímo na nějakým parku, jakoby jejich nějakým víc hlavním jako parku jsme tam lítali. Prostě lokace dělá i ten závod. A to určitě, no. Chceme, aby si to jako i takový ten average Joe vyzkoušel nějakou takovou jako hustou lokaci. Protože nejen tak si tam jako člověk závodí, že jo? No jasně, no. Legálně i. Jo, jo. Je pravda, že jakoby, když by se jezdilo po českých závodech a vždycky to bylo na fotbalovém hřišti, tak to asi není vončo, že jo? Ale když to bude a fotbalové hřiště je zase, já si myslím, strašně fajn, že tam je hafa prostoru. Jo, to určitě. Je tam ale... zázemí. No jasně. Že jo, v tom bubnu, jako ty záchody byly horší, co si budeme, jo? Ok, jasně. Tam si musel to zasypávat vápnem a nebo to nic moc. Ok, ok. No a už jsou vypsané termíny na závody, nevíš? Vím nějaký termíny, ale my je zkusíme vypsat co nejdřív. Asi jo. Uděláme přesný, jakoby, přes nějaký jako deadliney. Ještě to chce nějaký věci vykomunikovat, ale nějaký 3 závody už jsou jasný. Okay. My se snažíme tam dát jako 6 závodů za ten rok. Mm-hmm. A uvidíme, no. Myslím si, že první závod bude v pivovaru Proud. Jo, to bylo Eloni, že? Jo, přesně. Okay. Okay. Tak je v Plzni. To je v Plzni, ok. Tak to se pokusím dát. Přímo v, jak je plzeňský prozdroj, takže přímo jo. V tom areálu. Oni mají takový mini pivovar. A já jsem měl nějaký videa, tam nelítalo se tam vevnitř? Jo, to je vevnitř, lítá jo. Se v starý planetové elektrárna, takže tam se lítá, no. Hustý. A ještě jsem se chtěl zvolit na jednu věc k závodu. Já jsem, že se tam takhle jako na nějaký blbý dotazy, já fakt v závodech jsem úplně jako do toho nevidím. Ale když vlastně jdeš na web jako Rotorami a máš tam kdo je třeba přihlášený, tak tam jako nikdo neměl jako žádný body jako v té lize, nebo co tam bylo. Yeah. Tam to, co se nějak nepočítá, nebo počítalo se to dřív a už se to jako nedělá, nebo jak to funguje? Já si teď myslím, že aktuálně je to aktualizovaný, do jaký měl body. A ono to prostě... Jo, možná jsem to neviděl, že jsem se díval. My máme takového trošku pomalejšího developera na té stránce a občas máme prostě problémy všechno nějak tak stíhat. Jako rozumím. No. Ale určitě na tady to se kouknem, vím, že to je problém a už asi pracujem na nějakým řešením, který by tady to snad mělo vyřešit. Takže, ale takhle, řeknu ti to takhle, nikomu tam nejde o ty body upřímně. Ne, mě to jenom zajímalo jako lajka, prostě kdokolik má bodů. Ty body spíš, tam máme spíš, aby to motivovalo ty lidi lítat. Jo? Jasně, no, jasně. Protože oni najednou vidí, že tenhle ten rok jsem byl, já nevím, třeba 5 míst lepší v lize, nebo o 10 míst, že vidí nějaký progres. Ano, jo? Ano, přesně, ano. Takže ano. To je jako takový ten main focus tady toho. A třeba mám kámoše Filipa Ráčka a ten třeba minulý rok byl, já nevím,
já nevím, 15. 12. něco takového a tento rok skončil na druhém místě, takže jsou jako... Člověka to určitě potěší, když má takový, jde vidět takový skok, jakoby. Jo. Takže oni, takže pak si dělají nějaký jako výpisy za rok, že je potom vidět, kdo byl kolikátej, okej. Bohužel jako nemůžeš to brát, jako, že ten pilot jako nejlepší v republice, protože zase ty mineš nějaký závody, nemůžeš mít za ty závody body, že jo. Jasně, jasně. Je to takový, je to for fun, jo. Rozumím. Co si budem, Lukáš by nás tam jako natrhl 1000 bodů třeba, ale je, jak říkám, to bodování je takový spíš detail od těch závodů. Není to hlavní náplň těch závodů. Jasně. No a vlastně ještě vím, že jakoby někdy byla možnost, že se na to dalo koukat jako na live stream. Takže to je jaký věc, která jakoby, vím, že tam vypadla zrovna v reporích a to taky zprovozníte, že to bude třeba fungovat, nebo to opustíte? Před rokem si myslím, ne minulou sezonu, ale ještě před rokem jsme dělali v podstatě ty live streamy, které prostě byly sestříhaný. Jo. Tento rok... jsme si řekli, že to vypadá tak nějak štax. Zkusíme zase něco takového rozjet, protože je to fajn, že si člověk může kouknout, jak letěl třeba a kouknout, jak ty závody dopadly. Ono to strašně zabírá čas. Jo. My jako když skončíme s těma závodama, tak prostě jsme úplně kaput po tom víkendu většinou a už nikomu se to nechce jít stříhat. Najednou, když je ta hlavní sezóna, tak každý 14 dní nebo každý třetí týden je nějaký závod. Takže máš školu třeba nebo práci a nestíháš to prostě občas ani sestříhat. Ale jo, chtěli bychom nějaký tyhle ty videa ještě rozjet, protože on to je fajn promo prostě pro ty závody. No to jasně, to určitě. Cool. Jak vnímáš, jak ten... jakoby směr těch dronů, jako nemusí být tam racing, jako celkově, jak to jakoby roste, jestli třeba v nějaký rok to jakoby rostlo víc, pak to zase upadlo, pak to zase rostlo, jak se to vyvíjelo, jestli to dokážeš popsat? Jo, ten začátek, to byla úplně neskutečná střela, kolik lidí se to na tom začátku fakt rostlo. Fakt, tak to bych nečekal, tím, že jakoby... Já si pamatuju, že jsem byl právě na tom mistrovství světa na Havaji, tak tam bylo 200 pilotů. Jakoby top 200 nejlepších pilotů, to bylo prostě masakr, strašně moc pilotů. A to bylo 2016, no. To bylo strašný nárůst, ale ono to taky tak vypadalo, že bylo třeba 8 lidí a jenom jich bylo 1000. No. Pak si myslím, že se to nějak tak jako zpomalovalo a pak si myslím, že se zase to trošku nahoupilo asi s tím covidem, bych sem řekl, protože lidi hledali nějaký nový koníček, co můžou dělat. A nemusí jít jako já nevím, na nějaký třeba posilovny byly zavřený, tak něco, co prostě ten volný čas zabije celkově. A tohle pro mě to FPVčko na to bylo jak pro ně jak dělaní, tak tam si myslím, že to zase nahoupilo se trochu, ale myslím si, že to má konzistentní nějaký růst. A aktuálně si zase myslím, že se to trošku zvedlo o nějaký kus zase. Jelikož vyšla DJI Avata, což je úplně, musím říct, že to je úplně bomba, protože pro toho začátečního pilota je to tak lehký začít. To jo, je to fakt plug and play. Lítá to jak Mavic. Prostě každý dokáže lítat s Mavicem. Je to fakt, se to člověk naučí během hodiny, se s ním naučí lítat. Ještě s tím motion controllerem, víte? Jo, jasně. Ale ta Avata si myslím, že tomu strašně pomůže tady tomu koníčku, že to byl správný krok od DJI. Jako určitě no, souhlas, že DJI, oproti tomu DJI FPV, to je velký krok vpřed, že jo, myslím teď DJI, ten FPV, ten ta kávovar, že jo? Kávovar, já no, jsem myslel ten systém FPVčkový. No jasně, ten je super, no, nejenom, že kávovar to nebyl kávovar nebyl dobrý, nic ale... moc, protože to si jenom viděl jako strom a už bylo po kávovaru, jako. No, ale mně to bylo z plastu, takže... On tenhle, ten Avata je taky z plastu a takový tvrdší a je to lehčí, hlavně stroj a nelítá to tak rychle. Já se často pilotů ptám na jejich nějaký jako zajímavý vtipný crash, ale ty hádám, jich budeš mít jako mraky. Jo. Nebo tak právě mě zajímá, jestli nemáš nějakou jako vtipnou historku.
nějakou, která jako, kterou rád vyprávíš, nebo je... A z těch vtipných historek, to jsou spíš jako takový insight, jako historky, prostě člověk tam musel být, aby to zažil. Aha. Ty vrtule byly docela takový jako vtipný. Jo, takže ale... Nenapadá ti teda nic. Asi, kdyby ti něco napadlo, tak jenom v průběhu to určitě zmiň, protože to je vždycky jako zajímavý. A ještě mě napadlo vůbec, ztratil jsi teda někdy drona, protože ty většinou jakoby lítáš vlastně docela ve velké blízkosti, takže jsi ho ještě nikdy nestratil vlastně. Tak ten freestyle já rád třeba lítám long range víc, třeba do hor a tak. Jo, takhle. A že bych úplně ztratil. No ztratil jsem na začátku jednoho, ale to se pak našlo po roce a půl. Po roce a půl? Jo. Cože? Protože tam byly krávy prostě tam v tom poli, kde jsem to ztratil, najednou tam nějaký zemědělec dal krávy a nevím, jak to sežerají krávy, jak tam byl prostě dron, že jo. No počkej, a jak jsi to našel ty, to musel ani někdo jiný? No to mi dal, jel tam s traktorem, asi věděl, že tam občas lítám, tak mi říkal, není tohle tvoje, a byl to můj dron rok a půl starý. A jako to bylo na vyhození, tam bylo, jako motory byly zrazlý úplně a nic na tom, rám byl, že jo, zlomený, protože on to určitě přejel, že jo, než, a takže, jako nic jsem asi nikdy nestratil, jako úplně dron, úplně. Hustě. No tak když jsi zmínil tu... Další věc no. Je, když jsem byl třeba v Makedonii, tak tam jsem lítal, to jsem možná viděl na YouTube to video, jak tam lítám v Řecko, Makedonie, něco takového. No, to jsem viděl. Takže tam v těch horách, tam je nějaký ten klip, tak tam jsem to ztratil, přesně asi nejdo než tenhle ten. A bylo to prostě na skále takové. To tam leželo a pípalo to tam, že jo, já jsem tam měl beeper nějaký od Hellgateu, prostě ten pípá tři dny non-stop, tyjo. Takže hlavně dole byly nějaký rybáři ještě a tam to prostě pípalo jak prase, prostě. Všichni to tam slyšeli a jelo to tam třeba tři dny. Naštěstí se nám jako povedlo najít nějaký horolezce, co jako v Makedonce, který normálně lezou Mount Everest a Matterhorn a tak, a normálně se uvázali a nás šli dolů proto, protože to bylo jako, fakt blbá skála. Tam byly jako jako šotolina tam byla, takže kdyby jsi tam jako šel bez nějakého gíru, tak ti to uklouzne a letíš až dolů, takže jo, okay. Vždycky se nějak povedlo, že se vrátila koptera. Hustý. Jak jsi říkal s tou lokací, že tam chodíš někam často lídat, takže ty máš jakoby nějakou lokaci, kde máš třeba postavení pro branky, nebo jak to máš? Jo, prostě v podstatě s pražskýma klukama, rejsovýma, jsme si postavili nedávno, asi už je to rok a půl, závodní trať, kam chodíme prostě trénovat. Mm. Já to mám třeba od baráku 6 minut, hodně blízko. Tak to je hodně pěkný. A prostě po práci, po škole si zajdeš dát několik baterek, párkrát do týdne. Mm. A prostě je to naše místo, máme to uzavření. Mm. Nikdo ti tam nevleze na trať, prostě. Takže my máme vlastně jako postavenou trať, my tam na ně sklízíme ty brány, že jo, abys mohl přijet nějak hodinu nestavit trať a třeba o víkendu jenom přetloukáme kolíky, uděláme si novou trať na další týden a lítá se třeba jedním směrem, pak polovice týdnu si řekne, budeme to lítat druhým směrem a nějak o víkendu zase uděláš novou trať. Takže nějak takhle to máme, ale je to fakt super to mít, tu trať. To je pecka. Takže tady jakoby ničí pozemek prostě. Jo, to máme půjčený. Jasně, hustý. Ještě taková moje oblíbená otázka. Jestli jsi už vydělal peníze zpátky z toho, kolik jsi do toho vrazil? No, jestli třeba jsi měl nějaký jakoby zakázky, že jsi třeba něco točil, víš co, a takhle? Nebo něco, co třeba děláš pro ty závody, pro Rotoramu, nebo takhle? Jestli se ti to jakoby nějakým způsobem třeba vrací, to, kolik do toho vrazíš? Třeba z DCLka tam byly nějaké jako odměny a hlavně jak já jsem s Rotramou, takže všechno, co si prostě nějaké natáčení a tak, tak oni to prostě sundají z účtu, jako co jim dlužíš. Takže já bych řekl, že určitě se mi to nevrátilo, a už to není taková jako strašná díra jakoby finanční. Jo. Už si třeba řeknu, že třeba 10 tisíc ročně. Jo. Jsem mínusu. Jo, okej. Okay. Tak to je
vlastně v pohodě. No. To je docela ještě v cajku. No. Když si vezmu, kolik tam je celkové, takže to je hodně v pohodě. Tak to je super. A je ještě jakoby něco, kam to chceš posunout? Protože jsi říkal, že vlastně chceš měnit jako teď ten digitální systém. Možná bys chtěl jako dohnat košatu a nebo je ještě něco jakoby, co chceš jako posunout v tom, co děláš jako s dronama, a nemusí být to jenom závodění jako cokoliv jiného. Asi posunout ne, já už to v podstatě mám spíš, že mi to baví. A teď mě strašně i baví jako organizovat ty závody. A tam je kam to posouvat stále. Ale dohánět košatu je takový jako pro mě nelidský jako nelidský skill, jako, a to si nemůžu jako říct, že bych na to asi někdy měl, on je fakt rychlej. Takže dohnat košatu asi nepůjde, ale prostě, já nevím, udržet se v tempu jako těch závodníků, aby a spíš, jak jsem říkal, najít nějaký nový talenty a aby, jo, aby to taky mohli převzít po košatovi, že jo. No, reálně v tom závodění máš nějaký prime jako věk, jako když no. fakt budeš top. A to je? Já si myslím, že to je tak od 16 do těch 25, 26, nějak tak. Mladší ne, protože mladší oni jsou rychlí, jako strašně rychlí, ale nejsou prostě, nemají ty zkušenosti, nemají takzvaný takový ten race IQ a prostě oni, když... prostě závodní IQ jako prostě zkušenosti závodní. Oni třeba, protože občas většinou se lítá na nějaký body třeba, nějaký bodovací systém, jim třeba stačí jako skončit ten let čtvrtý ze šesti, ale oni udělají to, že to prostě nabombí prostě na plný plyn a ne, jako, i když by jim stačilo... Jo, takhle, rozumím, no. Takže já si myslím, čím starší jsou tyhle ty rychlejší, jako rychlí piloti, tak tím jsou ještě pak těžší porazy, protože si uvědomují, jako, jak na krev můžou letět. Třeba košata. Ten, on byl už jako vždycky rychlej, když jsem ho potkal, nevím, kdy to bylo, ale on byl vždycky rychlej. Ale on to dost často prostě vykrešoval. A ono fakt stačilo tu dobu prostě dojítnout, protože si věděl, že košata tamhle druhý kolo bude už stejně na zemi. Takže... Jo. Tak, ale teď, jo, jak prostě má zkušenosti, ví nějaký z ty svoje limity už zná, tak teď je neporazitelný, no. Pustě. On prostě ví, kdy má přidat, kdy má ubrat. A zase pak na druhý jako straně, když si nějak, si myslím, starší než 30, tak už ti tam začíná trošku jako ty reflexy. No jasně, no. Trošku upadaj a fakt čistě se pak jako na tu svalovou paměť to můžeš docela dost uhrát, si myslím. Že se to fakt naučíš tak naspamět, že ty reakce můžeš mít horší. Ono to tak je reálně i pro všechny ty ultra rychlí závodníky. Jo? Oni mají to, jak nalítáno třeba v tom simulátoru, že mají tak dobrou svalovou paměť, že oni to v podstatě nepotřebují skoro vidět tu trať. Oni jim stačí, že tamhle někde v dálce je brána, jako za možná za 15 metrů bude brána, ale prostě oni už ví, co budou dělat. Jistě. Takže to je v podstatě, co ty piluješ jako na tom tréninku, je ta svalová paměť, aby si uměl zalítnout jakoukoliv trať. Třeba rychle už, já nevím, třetí let. Protože si jen poskládáš, jo, toho jsem nikdy dělal, toho jsem taky nikdy dělal. Jo, to z těch tak si to jenom smyček, poskládáš v hlavě a už pak jako v podstatě lítáš jako docela bomby. Ale a studoval jsi to někdy jako teoreticky, ty závody, nebo jsi to jenom jako lítal? Jak jako, dám příklad, jo. Já jsem si četl tu knížku Fly Dynamics, jestli znáš. Prostě taková bychle prostě v dronech a tam se věnují jako závodům. A prostě tam třeba řešili jako, že... prostě já jsem to třeba jako nevěděl, jo, tady ty věci, že prostě ty se máš jako co nejméně snažit jako naklánět ten dron, že ty třeba jednou letíš v co nejvíc branek jako tímhle a že oni jsou jako i ty trati jako postavený, že jo, že to vlastně zas tak často neměníš ten náklon, že jo. A jako teoreticky jakoby se nad tím takhle jako zamýšlet, nebo že to prostě děláš jako intuitivně všechny ty věci, takhle jsem takhle myslel, víš. A takhle, ten člověk tomu dospěje. On prostě pozná, co je rychlý a co ne. Jo. Ty můžeš mít i tu časomíru, která ti to řekne, co je rychlejší způsob, co proletět. Ale že prostě
jasně, čím méně točíš, jako tím budeš rychlejší nejspíš, protože bereš jako přímý linky a je to vždycky rychlejší, brá nějakou nejkratší cestu. Ale jedním směrem, že bych byl furt na koni jednou stranou a že to bude nejrychlejší, to asi ne. Jo, ne, no tam to bylo, no, že ty trati jsou stavěný, že ty třeba děláš jakoby loopy, jasně, v jednom směru. A máš a pak držet ten úhel jeden. Ano, jeden a pak děláš v jiným a pak a třeba změníš to. Že jo, to v podstatě tomu člověk dospěje, že no, najednou to tak drží, že ví. Jo. Jestli třeba koukneš na toho Lukáše, tak on třeba ten parůb, on v podstatě nehne páčkama, on jede jenom plynem přidávat, kdy potřebuje přidat, jo, ale jo. Třeba ro a jo a pitch má furt na stejném místě, když má třeba tři parůby. Jo, jo. Že on přesně ví, jak to nastavit, jakou rychlostí tam má jít a už si to jenom koriguje rychlostí, jakoby, jo, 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 okay. Kdy potřebuje pušnout, kdy ne. A ještě právě, že jo, tam řešili to, když máš, jakoby, když letíš do pravýho úhle, tak jestli, jakoby, jestli máš vás, jako je to jasné, ty se snažíš točit už jako před tou brankou, ale že vlastně, jestli je rychle, ty nevím, jak to tam bylo, ale že, no teď už nevím, teď jsem se ztratil úplně, no to je jedno, ale no to je jedno. No, nevím, jestli tě knížka udělá lepším pilotem, to já nejsem si úplně jistý, jako. Ale nebyly tam jako dobrý rady, že mě to jako fakt pomohlo. Když jo. Třeba žebřík, a jako kam, do jaký, když si žebřík jakoby rozdělíš na nějaké jako sektory, a že jakoby v jednu chvíli prostě to prolítáváš v jednom tom sektoru, pak to letíš uprostřed a pak zase v jiném, tady jsem se toho fakt jako držel, tak to jako pomohlo. A samozřejmě jako nejvíc mi pomohlo, když jsem jakoby měl jako ve fokusu jakoby ten prostřední sloup, že jo, jakoby. No, jasně. Ale i to, do jakého sektoru vletím, abych to jako nepřestřeloval, tak mi to jako docela pomohlo, jako takhle teoreticky. A nebo i když lítáš ty powerloopy, on to je jakoby takový jakoby šikmej orbit, je. Že jo. Tak taky, že tam byly i jako rady, že se máš zaměřit jakoby prvně na tu jednu branku, pak na ten sloupek a když to jakoby... A to mám třeba, že se vždycky třeba u těch powerloopů mám, že vždycky se zaměřuju na vnitřní roh té brány, jo. Vnitřní roh té brány, takže když máš takhle dva... No. Tak proletíš tu jednu, no. A míříš sem na tenhle ten bod. Jakoby. Jo, ok. Jasně. No, tak nějak to tam bylo. A ono to bylo ještě jakože rozepsaný, že se ti to může mít jako v průběhu letu, že ty se změříš na jednu věc a pak na druhou. Ale jasně, tady to asi nejdu. Já toho mám už plný kecky tak. Ještě aby jsem si říkal, tyjo, teď se netrefil třetí sektor té brány, tyjo. To je blbý, no, jednu znova. No, ale to mě... Možná by to pomohlo, kdo ví. Nevím, jakože já s tím, že jsem neměl s tím vůbec zkušenosti a nevěděl jsem, jak to vůbec prolítnout ten powerloop, že takže mě to jako zajímalo. Hele, a když takhle stavíš ty tratě teda, tak jak jako postupuješ, to si jako prostě postavíš nějaký branky, pak si je prolítneš a zkusíš tam jako tomu přidat nějaký elementy? Ne, já tu trať nikdy neskouším, protože já si občas taky rád zavítám ty závody a bylo by takový nefér jako... No. Vědět, jak se lítá ta trať. Aha. Nebo já vím, jak se lítá, ale to budou vědět všichni při tom briefingu. Jo, jo. Já ji nelítám nikdy. Třeba Petr Endvorský, který třeba dělá technickou tu záležitost, tak si to prolítne, protože on stejně závodní. Mhm. Ale já prostě už jsem postavil tolik tratí, že vím, co bude dobře navazovat. Jo, jo. A prostě, co dává smysl. Jo, takže jo. Já nevím, prostě mi občas napadne nějaká blbost a hodím to tam a nefunguje to, tak třeba už to nikdy nepoužiju na další jako tratě, ale myslím si, že už prostě vím, jaký překážky budou dobře následovat do té druhé. Aby to mělo takzvaný tu flow, jakoby. To je, co tam jako fakt řeším, je, aby to ta trať měla flow. Ale já jsem viděl ve Velocidronu, byla překážka, která se hejbala, používá se to, nebo ne? Že to byl přece jezdící kruh takový. No, to asi úplně jsem moc často neviděl. Možná nějaký show takový, jakoby show závodech asi jsou. Já jediný, co si tak můžu, že se něco hejbalo, bylo třeba na, tam jsem nelítal, ale vím, že Red Bull dělal jednou závody a tam bylo prostě plameny, vítr tam do tebe foukal, udělali vodu na tebe stříkali. Jo. A možná i brána se tam hýbala, takže možná jenom tam, ale většinou tady to tam nevídáš, jako v těch závodech. Ok, hustě. Hele, a jak,
jak je to vůbec s legislativou vlastně, vy tím pádem to máte vlastně povolení, že to na vašem pozemku to lítání, že jo? Na závody to vyřizuješ taky vždycky vlastně jo. S tím? Teď už na závodech potřebuješ v podstatě jenom povolení od toho majitele toho pozemku. No jasně. Dřív to bylo, že jsme žádali o LVV, co jsou letecké veřejné vystoupení u CLK. Teď už úplně nemusíme jako to řešit, aspoň nám to tak bylo řečeno u CLK, kdy jsme prostě žádali minulý rok o nějaký povolení, jak nám řekli, to už nepotřebujete mít. Okay, vlastně. Už můžete bez toho. Ale co je tam vždycky, mě nejvíc zajímá na těch závodech, je vždycky bezpečnost. Jo. Aby bylo všechno uzavřené, aby se nikdo nemohl dostat někam do trati. Takže tam máme pro bezpečnost udělaný sítě, aby se prostě nestalo, že máš midér a prostě ta koptéra nekontrolovatelně vletěla buď do pilotů, nebo občas tam jsou i diváci, tak aby to bylo co nejvíc bezpečný ten závod. I tu trať stavím tak, aby se prostě nestalo, že letíš přímo proti jakoby pilotům či divákům, jo, kde jo. Je ta síť. Jako chci vždycky se vyhnout nějakému, já nevím, překážce, která by hned směřovala do sítě, to jo, je takový blbý. Takže ta bezpečnost je velmi důležitá, protože v podstatě máš jenom jednu šanci, jo. Jak jednou to poděláš, tak jako nikdo se to dozví, že jo. Jo, jo, okay. A jako bylo by to i špatný jméno tomu FPVčku, kdybychom tam něco jako provedli, takže pro mě ta jako bezpečnost je velmi důležitá na těch závodech. Ok, musím. Ještě mě zajímá, co ti ten koníček dal, jestli máš nějaký jakoby highlighty toho, co ti to dalo? No tak určitě jsem si jako splnil několik snů. Okay. Třeba jsem vždycky sněl jet prostě, to bylo jako fakt jako, mě to přišlo jako fakt sen, protože já jsem se dozvěděl, že budou nějaký závody na Havaji prostě a jsem si říkal, tyjo, to je úplně bomba, ale pak jsem se dozvěděl, že tam je třeba jenom top 200 pilotů na světě, že musíš projít nějakou kvalifikací a za půl roku jsem najednou vyhrál tu kvalifikaci na tu Havaj a najednou jsem vyletěl na tu Havaj, takže tohle jako plnění snů určitě mi to jako splnilo a další je jako cestování, jako nevím o moc jako koníčků, který bych měl, aby jsem takhle procestoval jako půlku světa. Poznal jsem několik jako různých kultur a zvyků a lidí nových a prostě a další věc, co mi dal tenhle ten koníček, je takový v podstatě, že je to fakt super hobby pro mě. Že prostě si u toho můžu i oddychnout, prostě vypnout občas hlavu. Ne při tom rejsu úplně, to jasný. Ale když si dáš nějaký takový ten freestyle, tak je to super jako i meditace. To jsou vlastně. A dalo mi to i strašně moc jakoby skillů, co se týče, že najednou jsem se naučil i stříhat nějak videa. Není to žádná bomba, ale nějak jsem se naučil stříhat videa kvůli tomu. A pak, že jsem taky se dostal najednou, už to nebylo jenom FPVčko, najednou jsem lítal i s Fantomama nějakou, že mi to dalo nějakou pracovní příležitost, že jsem dělal geodetické práce pomocí dronů a tak. Takže jsem se pomocí jakoby tady toho hobby se kouknul i do jiných sfér, jakoby i pracovních a to cestování si myslím, že je jako highlight. A takhle, když teda cestuješ, poznáš tu danou zemi, jakože máš na tom vůbec čas se tam podívat? Jo, jo, jako rád si vždycky nechávám aspoň den, abych mohl třeba nějaký kus procestovat. A jakož ty závody většinou netrvají jenom den, třeba jsou od soboty do neděle, tak ty tam přiletíš, třeba v pátek přijedeš a vodíš jíš třeba v pondělí nebo úterý, takže tam máš jeden den volna a jo. Takže to ještě jde si třeba zkusit místní kuchyni a jasně. Je to bomba. No a takže ty jsi říkal, že ta Čína teda byla s Rotoramou, ale ta Havaj, že to bylo něco teda tady to mimo. Jo, a ta kvalifikace to probíhala, jak to bylo na simulátoru? Nebo to bylo, ne, to bylo normálně závod v Čechách. Fakt jo? Jo, jo, to je jedna firma udělala to, že když vyhráš tenhle ten závod,
že jenom jeden postup, jako dostaneš za prvý postupovou kartu, protože oni měli ten, na ten závod, že mají jednu postupovou kartu, kterou můžou dát někomu, prostě výherci, a ten může na tu Havaj, a jaký udělali to, že mu tu cestu zaplatí. Takže nějak tak jsem to tam vyhrál, ještě to bylo, já nevím, nějakým midérem, že jsme se umem s těm, jako jsem letěl proti Honzovi Mitnerovi a my jsme se jako ještě blbě srazili midérem a já jsem z toho ještě nějak jako odlítěl, on ne, že jo. Ale to se prostě v tom závodní stává. Tak takhle jsem se pak kvalifikoval na tu Havaj, no. A jak jsi vůbec tam dopad? Tam jsem dopad, že jsem skončil 27. Z 200, jo, to je dobrý. To, já jsem dobrá jako úspěch. To je, no, já jsem hlavně ani, protože tam postupovalo 32 nejlepších pilotů z těch 200 pilotů, jako do nějaký jako eliminace. A já do toho posledního kvalifikačního kola jsem ještě nepostupoval, že jsem byl nějaký 42. A mně se povedla ta poslední kvalifikace. A to jsem byl asi 31. Takže jsem se dostal do toho hlavního závodu. Jo, jo. A závodil jsem se jako tu dobu s těma fakt jako top pilotama. Jasně. Cool. Jestli znáš Minchena, závodníka. Ten tam byl taky. Neznám moc takové. A to byl úplně jiný prtě, tomu úplně bylo tak 14. Okay. A teďko je to nějaký jako známý týpek? Teď je to úplně nejrychlejší pilot. No. Ok, ok. S košatou se můžou tak hádat, kdo je rychlejší, ale... I kam vnímáš, jako, že to spěje, jakoby ta budoucnost tady toho hobby? Já nevím, to je tak těžký odpovědět. Podle mě bude to podle mě mnohem těžší pro ty nováčky se do toho dostat. Kvůli nějakým pravidlům, které asi budou nastaveni. Jako myslí kon legislativě. Jo, když se kouknu, jak to udělali v Americe, že prostě musíš mít nějaký odpovídač na minikvodu. Jako bude prostě těžší se do toho dostat, si myslím, no. Okay. Což jsem trochu z toho smutný, ale prostě nějaký pravidla toho musí být, protože těch dronů začíná být fakt jako hodně. A prostě já si myslím, že všichni dolítá nějak tak FPVčko, jak jsou prostě inteligentní docela lidi, ale vždycky tam najdeš dva, který ti to umí totálně zkazit, jako tu pověst toho. Když si vezmeme takového Jindru, který lítal, tyjo, s kávovarem nad... Jsi viděl? Jo, vím. No to takový lidi jako to bohužel kazí, jako. A tak snad se ten člověk poučil a už nic takového nebude vymýšlet, no. Snad si pořídil už pořádný dron. A pořádný dron si pořídil, no. Ale prostě takový lidi prostě tomu koníčku můžou strašně ublížit a oni si toho bohužel ani neuvědomí, jako že dělají něco špatně. Co si myslím, že je super, jak teď udělali, dost lidí to štvalo, ale prostě ten test online, jo, i když si budeme dost, já si myslím, že dost lidí si prostě někde stáhlo odpovědi a prostě si to vyplnilo, ale myslím si, že každý by měl mít nějakou znalost o nějaký, jako té bezpečnosti vůči, jako, že nemáš lítat u dálnice, nemáš lítat u letiště, nebo kde jsou nějaké bezpečnostní zóny letiště, kde se fakt nemůže lítat, jo, a si myslím, že je taky důležitý pro ty piloty, aby uměli fungovat s nějakýma těma apkama, co jsou třeba DroneView a tak, kde fakt přesně víš ty zóny, jako tam není nic těžkého, než kliknout a vidíš, tady ne, nebo tady můžeš letět do 100 metrů, nebo tady můžeš letět jenom do 40 metrů. A myslím si, že tady to by ty piloty měli používat víc, i když v tom FPVčku je to docela takový punk, co si budeme, jako. Ale prostě si myslím, když člověk nelítá nad Pražským hradem a nedělá fakt na letišti na Ruzini nebo při nějaký záchranní akci, tak jako OK, no. No, jasně. Když tam nesmí, nad nesmíme lidma, si to zkazit. Tak. No ale zase jakoby musím říct, že teď ten vstup těch jakoby nováčků do toho má jakoby jednodušší, že prostě jakoby už nemusí nic stavět, mají to postavený, mají to v digitálu, krásný obraz, že vlastně je to přívětivější, že jo? Já jsem říkal jenom vůči těm pravidlům. Vůči pravidlům, jasně. Ale
pro ty lidi je to mnohem lepší, už jak si vezmeme to DJI Eva, to je fakt totálně plug and play, jo. To vezmeš ten dron, hodíš tam baterku, zapneš vysílačku a jdeš vítat. A ono to vítá v podstatě samo, že jo, po samo. A dneska je taky super, že má simulátory. Toko. Že prostě stačí se ti na začátek, nejlepší věc, co může udělat začátečník, kdo chce začít FPVčkem, je si pořídit nějakou vysílačku. Že tu vysílačku vždycky může tak prodat za nějakou jako dosa OK cenu. No to určitě, jo. Vzít si vysílačku, stáhnout si simulátor. I ty simulátory, které jsou free, jsou super. Jo, stačí. A může prostě trénovat. A si řekne, tyjo, já to už docela umím lítat. Jako nebourám. Umím to udržet bezpečně ve vzduchu. Tak si koupí dron a jemu to fakt lítá skoro. Dneska ty simulátory jsou tak dobrý, že to skoro lítá jedno ku jedný. Jasně, no. Vítr na to moc jako nefunguje, na ty koptery, že jo, ten vítr ti to moc jako, dokud nemáš nějakýho malýho drona, tak vítr s tím nic moc neudělá, s tím dronem, takže v téhletý jako sféře to strašně postoupilo, to FPVčko, je to mnohem jednodušší se naučit i, a jo, tak takhle jo. Bych to shrnul. Hele, a co, mě zajímá ještě to, jak jsi vlastně říkal o tom těch začátcích, protože jenom otázku, koho sleduješ na YouTube, jak jsi vlastně řešil dřív problémy, protože asi nebyl Bardwell, nebo když jsi začínal, nebo co smysl, že byl jedno fórum, který se jmenoval Oscar Liang. Jo, a to ještě snad jede, ne? To furt jede. A hlavně byla skupina Miniquad FPV, co to? Jo. To už by dlouho, prostě už od té doby se začal, tak už no, to já jsem se tam přidal, když tam asi bylo 18 členů. Hustě. Tak a teď ta skupina má, já nevím, 3,5 tisíce. Něco takového to bude, no. No, možná trochu víc. Takže a tam jako, tam jsme si jako sdíleli jako nějaký how to fix něco, nebo prostě nějaký tipy, triky, jak něco udělat. Ale v podstatě to bylo, že si to musel prostě vyzkoušet, buď to fungovalo, nebo ne. OK. Takže sleduješ jakoby někoho na YouTube, nebo už vlastně to neřešíš tady ty opravy a takhle, jakoby, když jsi sledoval Bardwell, co je novýho? Spíš, když už se koukám na nějaký, jakoby, spíš recenze možná, když třeba ty HD Zero vyšlo, tak jsem si chtěl kouknout, jak to funguje, co tam je všechno. Jo, jo, jo. Ale že bych někoho přímo sledoval na YouTube, aby mi pomohl jako s FPVčkem, to moc ne. Spíš sleduju lidi, kteří vytváří. Třeba strašně mi extrémně baví Johnny FPV. A různý tyhle ty jako umělce, co fakt umí jako natočit úplně luxusní videa, to si strašně užívám třeba na tom YouTube. Okay. Na to se strašně rád koukám. Jo, ok, super. A ty sám jako plánuješ ještě tvořit, točit něco na YouTube? Jo, tak něco občas tam přibyde. Okay. Ale já nevím, no, něco, vždycky jsem chtěl udělat nějaký víc těch tutoriálů pro začátečníky. To mě napadlo, že bychom mohli třeba udělat sérii, jak prostě pro závody, třeba nějaký tutoriál, jak závodit. To bylo super. Nějaký, že to mě napadlo, že bychom mohl udělat, hele, takhle se má lítat pár loop, jo. To natrénovat, aby ti to šlo. Že nemáš jak odsas lítat na plný plyn, že o tomto závodění není. Je to jako jak normální autě prostě. Ne, taky nepojedeš kilometr tam zatočíš a letíš kilometr sem. Je to prostě udělat co nejvíc těsnou tu zatáčku a mít co největší rychlost na konci, že jo. Takže třeba tady to mě napadlo natočit, ale uvidím jak s časem, no. Já mám už jenom problém natáčet jakýkoliv video ze závodu. Nebo ze závodu, celkově jako, protože já strašně zapomínám i zmáčknout si DVR-ko zapnout, jo, to je. Jasně. Pak jako, když už to mám, tak jsem strašně happy, jo, protože mám něco, na co se můžu kouknout, sestříhat to, třeba tam hodit to pro moje sponzory, je to jako, pro všechny je to fajn, když to nezapomenu, když to takhle řeknu. Jo. Ale dost časově prostě zapomenu dát ten rekord, no. OK, tak to je docela fajn. Ale snad, až budu mít HD Zero Braille, že budou mít jako fetchák prostě auto zapnutý DVRka, že třeba začnu víc tvořit na sociální sítě a YouTube. Mm-hmm. Ještě mě k tomu napadla jedna otázka, kterou často pokládám, je jakoby jaký je tvůj poměr země-vzduch.
jestli prostě furt bouráš, nebo už je to lepší? Ale na tom začátku, jak jsem říkal, já bych to řekl, že na tom začátku jsem to měl, protože nebyli simulátory, vůbec jsme nevěděli, co děláme, jako v tom vzduchu, byli jsme ztracení. A jak bych jsem řekl, že to byl země vzduch jako 10 zem a jedno vzduch, nějakým takovým poměrem, 10:1. A teď je to spíš jako jedna zem ku nějakému, já nevím, 5 vzduch. Jako, jelikož vítám ten závod, tak tam jim crashím se moc jako nevyhneš. Jako, tu freestyleovku prostě můžu vzít a řeknu si, nebudu crashovat, prostě necrashnu. Jasně. Ale ten závodní stroj, to prostě, hlavně ty brány nemáme tak velký, že jo. Je to prostě, časování je prostě na milisekundy, v podstatě zatočíš a prostě maličká chybka udělá se, že trefíš bránu, cvák do země. Já nevím, urveš, já nevím, anténu, najednou si zase na zemi, takže tak, no. A jak to, co si myslíš, že by jako komunitě prospělo, co si myslíš, že tady tomu chybí? Můžeš to říct globálně nebo jenom českou? Jestli je něco, čím, co by, jakoby, no, co jako v FPVčku, jako celkově? No. To já nevím, no. Ty, který to baví, to dělají strašně rádi, mi přijde. Takže nevím, jestli nám tam úplně něco chybí, jo. Chybí nám, mě třeba osobně chybí nějaký baterky, které by vydržely třeba 10 minut. Jako plnej plyn, nějakých dávat nějaký 100 amper 10 minut. A vůbec jakoby vydržel bys to 10 minut jako být? Ne, ale aspoň bys na mě musel nabíjet, že jo. Okay. Že bys přišel a jenom vybal jednu baterku, cvaknul jí tam, je to na celý den třeba. To by bylo fajn, ale nevím, no, když si vezmu jako třeba ty závody přesně, co mi chybí jako na těch závodech, tak mi tam chybí třeba nový lidé, jako, že jako každý rok máme tam nový piloty, což je bomba, a je to furt v jednotkách. Já bych sem rád viděl prostě víc lidí závodit a oni dost lidí, jako když si takhle jsem si udělal nějaký takový research, tak jsem zjistil, že docela dost lidí lítá ty brány, a akorát nejdou na závody, protože prostě si myslí, že budou poslední. A jako možná budou, že jo, ale o tom v podstatě ty závody taky nejsou. Jasně, jo. A hlavně ty závody tě strašně posunou dál a čím víc jako třeba si na těch závodech, tím prostě budeš lepší jako i pilot, protože najednou začneš nějak manažovat ty nervy třeba i. S tím má strašně moc lidí problém. Jasně. Se najednou rozklepe, když jde o závod. Což mě se to dělo taky a třeba po roce, co jsem chodil na každý závod, co jsem mohl, tak jsem to přestal mít, jako už se neklepu. Možná na DCLku jsem se klepal několikrát, protože tam jde o, tam lítáš i o peníze v podstatě, že jo. Ale jinak je to prostě pohoda, jdeš pokecat, občas to máme přes víkendy akce, takže prostě dostatečně pokecáš s lidma, kteří jsou z druhé strany republiky, víš co, jsi neviděl třeba půl roku, najednou oni přijel na závod, takže můžeš pokecat, zjistíš třeba něco nového. Já si myslím, že každý závody přejdu s nějakým novým jako vychytávkou, co si můžu dát na dron. Jo. Třeba, že když mi upadne to kolečko na objektiv, takový to utahovací, že máš dát jenom blbou teflonovou pásku na ten objektiv a no, blbou teflonovou pásku a prostě to utáhneš a nikdy to nestratíš, ten objektiv už, no. Takže tak. Ještě poslední dotaz mě napadá, koho bych měl pozvat jako další hosta, kdo si myslí, že jako zajímavý host? Máme tady v Čechách strašně moc zajímavých lidí. Co se týče nějakých racingu, když začnu třeba, jako jsem hlavně závodák, tak bych asi doporučil třeba i Jirku Fiedlera, který taky začínal dost brzy, lítal na televizi, což je hustý. Jo, to bych se na to rád zeptal, určitě. A byl jeden ze 7 jakoby tým manažerů, jakoby raceového týmu.
Takže jak on třeba viděl průběh těch závodů, si myslím, že by byl hustý. Počkej, že on byl jakoby jenom manažer, a on nezávodil, on jako manažoval ten tým. Ten nás přímo manažeroval ten tým. Pohle tam bude mít pěkný storky, jak jsme mu vždycky přinesli koptery, který jako vypadaly, že si je dal do mixéru a zapnul si to. To si pamatuju. Madrid byl úplně bombovej v tady tom, že tam byly kovový zábradlí, ty jsi to neviděl v analogu, že jo, a přímo přes zábradlí a takhle jsi mu to přinesl, že jo, hele, další koptera minus a vždycky si viděl, jak mu je smutno, že on se s ním strašně patlal. Ještě tam byl jako, má jako neskutečný historky, když jsme jako dávali ty koptery dohromady, on dělal nějaký státnice nebo diplomovou práci a najednou zjistil, že nám nelítá ani jedna koptéra, takže on udělal státnice a místo toho, aby to šel oslavit, tak šel do dílny nám stavět koptéry. Hezky, hezky. Takže si myslím, že Jirka bude mít jako taky nějaký trošku jiný pohled. On jako pilot taky lítá, ale spíš se věnuje Rotramě jako celkově tomu shopu a pak z toho DCLka si myslím, že úhel pohledu, jak to tam ved je, mám, třeba já jsem to taky nikdy neslyšel, jak bych to rád taky slyšel z jeho strany, jak to vypadlo. Ze závodníků ještě, koho bych, Lukáše, napíšu mu, ať přijde. Jenom se připomenu, připomenu, že ať taky vypne ten počítač občas a ten simulátor, ať si jde taky nikam. Ať stejně vypálit cítně tady pod ty lampy. Přesně. A když si vezmu zase z jiného hrnku, tak si myslím, že Vopo je strašně jako Vojtěch Polák. Ten lítá totiž ty signliftry jako jeden z mála v Čechů. Jo, jo. A nebo mě napadá ještě Jakub Steiner. Jo, jo. Tady tím vlastně jsem taky psal, no, Jakubovi a Vopo. Jakub dělá úplně fantastický jako freestyle video, si myslím. On umí neskutečně dobře spojit hudbu a video. On si tu hudbu prý tvoří. On si ji začal tvořit, bohužel nám ji začal hrát i na závodech. OK. Ono to je super, ale když ti jede jeden loop jako hodinu a půl nonstop, on mě za to nenávidí, jo, protože se mu to furt vypíná ten reproduktor, ale jo, umí to krásně spojit, jakoby. To je strašná výhoda, co si myslím, že málo lidí umí tak dokonale spojit hudbu a video, jako on. Nebo takovýho prostě guru FPVčka, to bych sem řekl, že to je takový Ondra Šlachta. Jo, to mám taky pozvaný, ano. Tak uvidíme, kdy bude mít cestu, ty. Takže ten ví odpověď na všechno. Právě, to je český Bardwell, bych tak, řekl. Taky to tak vnímám. No, to je asi jako... Asi máš dost lidí. Asi mám dost, jakože, ale... Na měsíc dost lidí. Jo, určitě, no. Jakože, řekl si jako zajímavý jméno určitě. Filip Ráš mě třeba napadá. Filip, jo, to jsem se nakypsal. No. A ještě mám ještě jednu speciální otázku. Viděl jsi nějaký předchozí podcast nebo ne? Celý? Ne. Ne, tak to je dobrý, tak to se ti bude líbit otázka. Jakou bys jsi vybral nadpřirozenou schopnost, kdybys mohl jakoukoliv? A kdybys mohl, jak bys to využil v FPVčku? Ale nemusíš, je to jenom taková jako fun otázka. Jakou bys jsi vybral nadpřirozenou obecně schopnost? Obecně bych si, když na tom takhle přemýšlím, možná manipulovat čas. Manipulovat časem, OK. Jo. A jenom jako zrychlovat nebo zpomalovat. Jenom takhle. Ne chodit dozadu ani dopředu. Aha. Že to by bylo tak trošku trapný. To by bylo cheat, no. Takový cheat, jako asi bys neměl žádnou zábavu v životě a nebo možná zábavy až moc a málo jakoby překvapení a výzev a tak. Jak v životě by bylo to skvělý občas nějaký momenty zpomalit. Tak třeba i v tom FPVčku, když doletíš do nějaký těžký brány, aby bylo trochu zpomalejší. Jo, OK. A kdybys to chtěl třeba zrychlit, když vím, že jako zpomalit, ale zrychlit. Když mě třeba něco nebaví, jo, okay. Čekání na tvůj heat, na tvůj kvalifikaci, možná by se to hodilo. Jo, okay, i když tam taky občas pomalení by se hodilo, protože občas nestíháš spravit koptéru. A, jasně, takže... Hustě. Hele, a ještě, jako řekl jsem teda, že to je poslední otázka, ale ty jsi ještě mimo kameru řekl, že by se ti líbilo, kdyby ses dostal na drl. Jo. No, to jsem měl tu šanci si zavítat v drl. Akorát tam byl problém ten, že
jsem měl výběr, buď si budeš lítat DRU nebo DCO. Tam kvůli kontraktu to bylo, že si nemohl lítat oba dva závody zároveň, protože oboje, jakoby ty závody se snažily být jakoby nějaká světová liga. A jenom kdyby si lítal ve dvou světových ligách, tak jako tu kreditaci jedný nebo tý druhý docela vysundal. Jo. A já už jsem potvrdil Honzovi svoji účast jako v DCOku. Jo. Takže a upřímně si nemyslím, že jsem udělal chybu. Zase být profesionální fakt FPV pilot, to se jako, je jich jenom pár těch pilotů, kteří se tam dostanou. Ale já víc jako si užívám třeba ty týmové sporty a tady to prostě DCOko bylo týmový koncept, takže jsem si jakoby spíš jako to byla taková moje cesta jít spíš do DCO ten rok, nebo, než do DRL. Ale jako... Teďkon bys šel spíš. Já bych šel, ale už bych asi na to neměl. Oni teď tam jsou zase na ním trošku levelu, jakoby skillově. Ale no. Bůh ví, jako... Mě třeba osobně lépe seděli těžší koptéry, jako co se lítá třeba DRL nebo DCO. To jsem si chtěl právě, no. Takže mě víc sedí tyhle ty těžší koptéry. Nevím proč, protože možná lítám tam nižší úhel, takže to je víc takový letadlo pak. Jo. Že ono to docela plachtí a špatně to točí. Ale myslím si, že nejde líp lítat s těžší koptérou, než nějakou lehčí. Takže to jsem viděl i v DCLku, že prostě na piloty, na který jsem si jako životě nemohl jako myslet, že budu stejně rychle jako oni, protože to fakt lítal jako, kdyby jsem vzal normální koptery, jak mě totálně jako smetl ze stolu. A v tom DCOku jsem si jich jako dokázal držet. Jo. A tam byly teda taky nějaký limity, že ti to jako dělali těžší, aby to bylo koukatelnější pro diváky? Nebo jo, to bylo naschvál velká koptera, těžká koptera, hodně diod. A měl jsi prostě, jak ve formulích, to byly podstatě takový formule, prostě jsi měl rulebook, prostě knížku z pravidly, kde byly technické údaje o koptéře, který museli splňovat. Jo. Jo. A ty si vždycky chtěl si zjít nějakou, jako, hledal si v tom nějaký díry, že jo, aby jsi to mohl jako si vylepšit, jako mít nějakou, jakoby, výhodu vůči ostatním, ale my jsme měli strašně dobrý ten vývoj té koptéry, jako my jsme třeba sadili na větší vrtule, že jo? Všichni lítali pěti palce na těch těžkých kopterách. My jsme dali šesti palce, ne? Nám to fakt lítalo rovinky jak čert. Ale víc to plachtilo a nám to prostě nevadilo. Takže DCLku bylo super a tam jsem se oba dva ty roky, co jsem tam lítal jako za Rotramu, jsem se vždycky umístil jako třetí nejlepší pilot toho seriálu. Hustě. No jako bylo by cool tě vidět jako v DRL ještě seriál, to by bylo mega cool. OK, hele, tak já ti děkuju za výživný rozhovor. Mega, jakoby, jsi mi to řekl o závodech, mega mi to bavilo. A doufám, že i jako posluchači, diváci prostě jako ocenějí to, kolik z toho tady řekl, že prostě je to... protože jako nevím, jak moc se o tom jako jinak jako dozvědět, aby se do toho jako musel nějak speciálně ponořit, takhle vlastně jsem si s tebou tady pokecal, víš co, a tak se jako o tom dozví a třeba to jako namotivuje lidi jít na závody, že jo? To by bylo úplně bomba, jako. Protože... Vidět nový tváře, nový lidi, no, zase jasně. Se potkat nový kamarády a vlastně nás tam teď chodí cca, jako za ten rok se nás tam protočí 60 a mít jako nový lidi by bylo super, zase poznáme jiné osobnosti. Jako nemusíte se bát, že skončíte poslední, od toho tam chodím já. Já prostě s tom chodím jenom tak jakoby s úhlem 25, jenom si tak jako takovou prolítnout, takže jako šance na výhru tam jsou a vlastně i tak jsem skončil předposlední. Tyjo, protože to, ne všichni to dolítnou, no, takže se těším, no. Těším se na závodech, se uvidíme, doufám, že hnedka na těch prvních v těch pivovaru. V tom pivovaru. Jo. Tak jo, hele, díky moc a díky moc. Ať to lítá. Čau. Čau.